Ahoj, jak jste si možná všimli, v poslední době jsem začal streamovat hodně point and click adventure her, což je super, společně teď prožíváme spoustu zajímavých příběhů, ale jakmile je taková hra moc dlouhá, těžko se stříhá do kratších videí, jaká normálně vydávám. A protože nemám čas ani prostředky na to, abych stříhal takhle dlouhý streamy, rozhodl jsem se, že hry jako je Harvester a všechny hry, co budu hrát po Harvestru, co budou mít takovej příběh, budu vydávat v tomhletom formátu, tedy v longplayích. Vždycky bude tak cca hodinový video, který bude jenom hodně jemně sestříhaný. A to je právě tohleto video. Doufám, že si to užijete a doufám, že se vám tohle ten formát bude líbit. A když tak mi dejte vědět v komentářích, jaký je váš názor. Nicméně, už to nebudu dál protahovat a jdeme na video. Jdeme na hru Harvester. Tahle ta hra je pro celou rodinu. Je to velice zábavná hra, je to Legranda, jo, 3 plus, jo, rating. To intro úplně nesedne teďkom na tu obrazovku, ale toho se nelekejte, to tak prostě je, jo. Takže si, pokud vám nevadí, že tam bude tohleto intro takhle na hovno, jo, všechno v pořádku, nikomu to doufám nevadí. Já si zatím jdu pro sluchátka. Ano. Harvester přichází. Já vám tady možná zesílím trošku zvuk plochy. Jo, že to tady trošku takhle vohulím. Když tak řekněte, jak je to hlasitý, mám-li stlumit, nemám-li stlumit, znáte jak to. Znáte jak to je. Ta hra je z roku 1996. Okay. Very good, very good. Necháme si tady projít jako pár jmén, jo? Jako třeba Thomas Lima. OK. Nick Schaffner, okay. Emily Jacobson, okay. A Gilbert Austin je tvůrce téhleté hry, ten ji napsal, víceméně zrežíroval do takové úrovně, v jaké se hra dá režírovat. Takže ano, Gilbert Austin. A tady naše hra začíná v obyčejném domě Americe v 50. letech. Framerate jako OS RuneScape. Ano, protože to je point and click hra z 90. let, tak je samozřejmě live action. Podobně jako Darkseed, ale u Darkseedu to nebylo úplně poznat. Jo. Full motion videjko, přesně tak. Ok, takže ještě jednou vás potom poprosím, až tam bude nějaký dialog, abyste mi když tak řekli, abyste mi řekli, co a jak, jo, se zvukem. Zvuk je potřeba nějak doladit. Right clicking on some objects in inventory shows up, close up, jasný, prostě známe to, klasický point and click situace. Tohle je jedna z mých nejoblíbenějších her, Harvester, rok 96, a je to víceméně tak nějak důvod, proč tohle ten segment nějak existuje, protože prostě jsem měl potřebu se s touhletou hrou pochlubit a zastreamovat, a protože je spousta ostatních point and click her, tak samozřejmě nezůstaneme už jenom u téhleté hry, jak víte, tak už máme za sebou Darkseed. Každopádně teďkom jdeme hurá do Harvestru, takže tohle je náš hlavní hrdina, takhle vypadá, jo. Tohle je indikátor zdraví. A je to 18-letý chlapec a
Uvidíme, co se stane. Já vám tady nebudu nic spoilovat, protože to nemá cenu. Vlastně si prozkoumáme tuhletu místnost, ve které jsme se probudili, což hádám, že je naše ložnice nebo pokoj. My head is killing me. One of your typical war clocks, ano, typické nástěnné hodiny. Je, model P-47 Thunderbolt v poměru 1:48. Broken propeller, ok, má zlomenou vrtulku, to je nádherné. Co je tady? Picture. Ah, yeah, I get the picture. Photo of a beautiful girl, blonde, about 17 years old. Ano, fotka nějaké 17-leté dívky, nádherná, blond. Dívka, ok. Tady máme pin-up, nějakou sexy slečnu. Ej, sexy pin-up, Vážně? Děláte si ze mě prde, bylo to slyšet? Tohleto vám musím, počkejte, alt-stop, kurví, ok. Tohleto týkom se sílím jenom kvůli tomu, abyste si to poslechli, jo? Ej, sexy pin-up. To je, wow. Ok. Co tady máme dál v této místnosti? Tady ještě něco zajímavého. Record player. Paper doll od Mills Brothers. Paper doll od Mills Brothers. Mám chuť to vyhledat, ale bojím se, že potom dostanu content ID a nebudu moct stáhnout stream v celku. Klarinet, ok. Jsem určitě ho tady nechala nějaká tlustá středoškolačka. OK. Tohleto jsem nikdy nepochopil, proč zrovna tlustá středoškolačka nechala klarinet tady, ale mě by strašně zajímalo, jestli je to jako reference na něco, pokud jo, tak na co. A nebo jestli prostě ten člověk, který psal tyhle ty keci v pozadí, jestli si prostě jenom jako neřekl, udělám si z nich prdel. Nevím úplně. Ano, tady máme další model. 7 flanelových košilí spolu s stejnými modrými džíny jsou pěkně pověšené v šatníku. To je dobré. Levná židlička, ok. Ok. A na zrcadle je vrstva prachu. Šuplík. Šuplík je odemčený. Co v něm máme? V odemčeném šuplíku. Zatím budoucnost nevypadá tak světle. To je komentář, který je u slunečních brýlí, což mi přijde super. By the way, je vlastně dva... What the fuck? Co se teďkom děje v chatu? Vygoogli offscreen. Prdel counter. Vy mi počítáte prdel? What the fuck? Já neříkám prdel tak často, no tak. Hej. OK. Máme tady tušku. Je ožvíkaná puška, to je tuška, vzali jsme si se tohleto. Čtvrt dolar víceméně, 25 centů mince vydaná v roce 1952. Interdusting. Takže máme nějaké penízky, ok, máme tušku. Odpaďák tak čistý, že by se z něho dalo jíst. To radši nebudeme dělat, radši odejdeme a zjistíme, co se děje. Takže tady je, to byl nějaký mladý chlapec a tady tohleto je pravděpodobně máma, protože to je tam dole napsaný. Talk to mom, jo. Tak ok. Well, hello there. Oh, okay. How about some cookies? There's plenty of rejects in the trash. Who are you? That's a fine way to talk to your mother. You're my mother? That's right. Though sometimes I get treated like the hired help around here. I don't remember you. Of course you don't. Until you need your socks washed. No, you don't understand. I can't remember where I am or even who I am. Land's sake, stop your joshing, won't you? Honestly, Steve, I thought you'd grow up a little after graduation. I only hope that new job will plant your feet on the ground. So that's my name. Steve.
Your name will be M.U.D. Mud if you don't stop teasing me, young man. Je mě slyšet teďkom přes ten dialog, já jsem to trošku zasvíril. Tak mi prosím dejte nějaký feedback do chatu. Do you believe me? Well, you always were a kidder, Steve. I'm serious. Sure, and next you'll be telling me you don't remember Hank and your little sister. Takže. Dejte mi prosím feedback na můj hlas. Ahoj. Suk. Děkuju. Můžete přestat teďkom na chvilku spamovat prdel do chatu? A byl bych možná radši, kdybyste mi teďkom řekli, jestli je mě slyšet. Ještě to trošku stíš. Dobře, děkuju za feedback. Jde hlavně o to, aby potom bylo slyšet ten dialog, protože během dialogu nebudu asi tak moc mluvit. Jo. Necháme to podobně jako u ostatních her, kde je potřeba, aby bylo slyšet, co kdo říká. Jo. Jenom tak jako for fun to zkusím si tady pustit na hlu. Ostatní hra, kde je potřeba, aby bylo slyšet, co kdo říká. Ok, tak to by mělo být v pohodě. Takže jo, tohle je naše máma a právě jsme se bavili o tom, že tady náš hlavní hrdina, který se údajně jmenuje Steve, zapomněl všechno. Má ztrátu paměti. Teďkom zjistil, že se jmenuje Steve, jak jste si všimli, tak z té mince v ložnici jsme zjistili, že je pravděpodobně nějaký rok v 50. letech, protože ta mince, co tam byla, byla z roku 52. A máma nás teďkom zahltila několika informacemi, jako třeba o tom, že máme sestru, že máme bratra Henka a že dělá koláčky. Takže začneme s otázkou graduation, což je víceméně obdoba podle mě maturity, jo, že jsme dodělali střední školu. Kdy jsem? When did I graduate? 4 months ago, as if you could forget that. What college? College? A high school diploma is all you need to get a job. And besides, you can't marry Stephanie if you're going to waste your time going to college. Ano. 18 years old and you're just now getting your first job. It's a disgrace, but better late than never. I guess we can thank Stephanie for that. Takže tohle je takový krásný náhled do toho, jak vlastně byly ty časy jiný v těch 50. letech, jo, vědomte si, že prostě v dnešní době každý prostě se snaží jít na vysokou a hledá si většinou první skutečnou práci až nějak okolo 20, 25 let. Samozřejmě neříkám, že všichni, jo, ale je určitě takový ten, taková ta potřeba prostě hej, vysoká. A tady prostě ta mama mu řekla, co ti myslíš, nemůžeš přece ztrácet čas na vysoké škole a přece jenom nemůžeš si vzít Stephanie, okay? Nemůžeš si vzít Stephanie, pokud budeš ztrácet čas na vysoké škole. Jo. Je ti 18 a teprve teď máš svoji první práci. Je to strašné, ale lepší pozdě než nikdy, což je strašně úžasný. Znáš bar Prdel Česká Lípa? Neznám, ale myslím si, že se tam teď budu muset podívat, jo. Česká Lípa je najednou mnohem zajímavější než jenom, víš co, předtím bych tam jel jenom kvůli té lípě. Říkal jsem si, hej, lípa, to je drsný, ale teď když je tam prdel, tak to může být celkem prdel. Každopádně řekl nám o tom, že si budeme muset vzít Stephanie. Tak se zeptáme, Stephanie? And just who is Stephanie? Don't you dare toy with that sweet girl. If you start in on her with all this amnesia poop, she'll think her fiancé is having second thoughts about the wedding. Ano, takže vrátili jsme se dozvěděli, že Steve má nějakou Stephanie, že se pravděpodobně budou brát. Svatba? Look, all this talk about weddings is nuts. I'm not marrying anybody till I figure out what's going on here. First the heartbreak of psoriasis and now this. 2 weeks before the wedding and you're backing out. Whatever will the neighbors think? I can't marry someone I don't even know. Fine, have it your way, but leave me out of it. If you're going to break Stephanie's heart, you march right next door and do it yourself. And don't expect me to write you a note. Ano. Takže máma je na nás nasraná kvůli tomu, že Steve ztratil paměť, protože mu samozřejmě nevěří, jo, to je prostě jako haha, další z těch tvých vtípků, jo. Tak se zeptáme na fiance. Fiance? This is insane! Oh, you're nastávající, to je šílenost. Stephanie.
Is that what this silliness is all about? Pre-wedding jitters? Ano, myslíš si, že something like that se nám nechce do svatby? Stop this foolishness right now and count your blessings. Stephanie is great at cooking and cleaning. Musíš si vzít Stephanie, je tak dobrá na vaření a uklízení. To je prostě... nádhera, ano. Hoďte to na Tumblr a poseru se. Já to říkám z prdele, protože sám hodně chodím na Tumblr. Stephanie, na to už jsme se ptali. Cooking and cleaning, ok? Už dáme narážku. What's cooking and cleaning got to do with anything? The boys are so dense. Oh, what else is there for a wife but cooking and cleaning? You may not appreciate a hot meal on a clean plate when it's there, but if it wasn't, we'd hear about it soon enough, I'll bet. You're saying that's all there is to marriage? Cooking and cleaning? Well, you'll have to ask your father about that, but I'm sure Stephanie will do her duty when the time comes. 18 a už se chce ženit. On nechce. Tam jde o to, že toho zohledává v 50. letech a němu 18. A v 18 už prostě se od něho očekává, že bude mít práci, že už prostě se zařídí, že už se odstěhuje, jo. A trošku, byla to jiná doba, což Steve celkem šokuje, protože Steve kromě toho, že všechno zapomněl, nevěděl ani jak se jmenuje, nevěděl jak vypadá jeho máma, nevěděl, že má nějakou přítelkyni, ze kterou se bude brát, tak navíc to vypadá, že ani neví, jak ten svět v té době funguje, to znamená, že vypadá tak jako, že zmateně, jo, že... No já se omlouvám, já tady mám nějaký desktop upozornění, to bylo špatné. Líbí se vím vaše fotka, no to je úžasný. No, ale jakože je to zajímavé, protože si neuvědomuje, že je v 50. letech nějakým způsobem. Ale to je jedno. Father, můžeme se zeptat na otce, ok? My father. He's in the other room. He decided to sleep in today. Now please, let me get back to my cookies. Ano. Jsem jediný, kdo zná seriál Halo, Halo. Nejsi jediný, kdo zná seriál Halo, Halo, protože seriál Halo, Halo je legendární. Já nevím, já jsem na něm vyrůstal. Takže ona dělá koláčky. The big sale is on Friday, and yet you're baking the cookies now. Never put off till tomorrow what you can do today. But they'll be stale by then. That's why I'm throwing them away. And then cooking more? To replace the ones I throw out. Why? Well, I have to. No one's going to pay to eat stale cookies out of the garbage can. But you expect me to. Of course not, Steve. I wouldn't charge you. I'm your mother. Help yourself. Nádhera. Pokud jste tomu nerozuměli, tak... pokud jste tomu nerozuměli, tak tohle je naprosto fantastický příklad toho, jak tahle hra umí dokonale vymrdávat mozek. Prostě ta máma, on se ptal mámy, proč dělá koláčky, nebo proč dělá ty sušenky, když ten o prodej těch koláčků, no, charity bake sale, bude až v pátek. A ona mu odpovídá, že prostě nikdy nesmíš nechávat na zítra to, co můžeš udělat dnes. Což je sice pravda možná, ale on na to odpoví samozřejmě, ale to se do té doby zkazí. A on mu na to odpoví, ale tak to je proto, proč je vyhazuji. A potom hned peču další. A když se jí zeptal, proč to dělá takovýmhle debilním způsobem, tak mu odpověděl, ano přece, protože nikdo nebude jíst zkažené koláčky z odpaďáku. Prostě, ano, nádhera. Takže, tohle prostě je taková ta 50s mother, jo, žena v domácnosti, která to bere jako svoji povinnost, jako svoje povolání, jako něco, na co je hrdá. Charity bake sale, zeptáme se. Co to je za charitu? It'll help provide a fund for bums and hobos who wander into harvest and have no family ties. Kind of a specific target group, isn't it? You have to pay attention to detail when dealing with such people. I don't know what you mean. You will. The whole thing has been organized by the lodge. Tell me more about this bake sale. Why is it so important? As I told you, many unfortunates who come to Harvest end up needing financial help. Why is that the town's problem? Ah. It's not a problem, so long as those folks are taken care of. Ah. It's the will of the lodge. Interdusting. Takže nějaká lože, jo? Lodge. Nějaká lože pořádá charity bake sale a na tom charity bake sale vydělávají peníze na pomoc lidem, kteří přijdou do Harvestu, což je to město, a potřebují peníze. Proč to dělají? Proč je to jejich problém? Proč je to problém lože? Proč je to problém města? Na to máma odpověděla slovy
není to problém, pokud se o ně postaráme. Což zní trošku divně, to musíte uznat, ok? Ok? To nezní, to zní trošku zvláštně. Přijdou tam bezděláci a oni se o ně postarají. Good. Good. To, co mě takhle zajímá nejvíc, je lože. Co to je ta lože? Okay. What lodge? The hall of the Order of the Harvest Moon, Steve. Harvest Moon. Just the finest place in Harvest, and the most exclusive. Just What's the finest. So great about it? Hard to say, since hardly anyone gets inside. But it wouldn't be so exclusive if it wasn't just wonderful. Just like the new Reynolds dishwasher with their patented auto-dry process, Steve. I've never used one, but I know I want it. Instead of sulking around the house all day, why not walk over to the lodge and apply for membership? Okay, teďko měla uprostřed toho, ona nám popisovala, co to je ta lože, a uprostřed toho popisování prostě tam byl product placement z nějakého důvodu, prostě. Jako prostě lože je stejně úžasná jako tahle ta pračka značky Blabla. Trademark. To mi přijde jako, musíte uznat, že se chová trošku zvláštně. Já vím, že tady je hodně jako by tam nějaký foreshadowing, který úplně ještě nedává smysl. Ale prostě mi se strašně líbí, jak jsou ty charaktery udělaný. A jak takovýhle malinkatýma detailama vás může ta hra vyděsit, i když víceméně se nic špatného zatím neděje. Okay. Takže proč ne? Můžu se podívat do lože. That's wonderful, Steve. A je z toho nějak nadšená. Takže vypadá to, že nějaká lože je jako prostě nějaký hodně zajímavý místo v tom Harvestu. Harvest is a town unlike any you've ever known. In what way? I don't have time to go into it now. Why not take a walk around town and pester someone else? I'm busy. Hey, I'm busy. Okay. To je fajn. A ještě bych se zeptal třeba na sister. Sister? Shh, you'll wake her. I just put her down to sleep. To je naše sestra. If she wakes up, she'll just want to eat again. Darn it, I'm busy, and if you think I'm going to play along with this nonsense, you're crazier than Sparky down at the firehouse. Fine. Maybe I am crazy. I can't rule that out. Why can't you just help me a little? Is that too much to ask? Now you've done it. Are you happy? Aww. Poor baby. Sestřička se probudila. Let me see. Darn that wasp woman. She's a monster. That's what she is. Okay. Takže údajně existuje Sparky, což co je Sparky, na to se potom zeptáme. Ale Wasp Woman, prostě ona měla, kromě toho, že ta sestra měla v držce toho pavouka, tak tak měla na čele vosu, takže Wasp Woman, tam nějaká vosí žena. Wasp Woman. Tetsuya Krum is going to hear about this. I want you to go to her house right now and give her a piece of my mind. I don't know where she lives. Honestly, you can't miss a house covered with paper nests. Steve, you tell her to mind her own beeswax or by golly, I'll take it up at the PTA. Or the lodge. Okay. Můžete, pokud tam jedou nějaké moc velké spamy, poprosil bych Billa, aby se o to aby se o to postaral. Segra je savage, přesně tak. Oh, she's savage. Oh, bad memes. Každopádně. Existuje nějaká vosí žena údajně, která bydlí v domě pokrytém hnízdy, což zní zajímavě, tam se potom podíváme. Vypadá to, že ona je celkem nasraná máma, a že to řekne nějakému odboru. Takže ok, já si myslím, že jsme si... Myslím si, že jsme si teďka vyřešili s mámou všechno, co chceme. Pokud už někdo zná tuhle tu hru a ví, co se v ní stane v určitých místech, jako například v tomhletom rozhovoru, prosím, no spoilers, ok, je to potřeba. Aby jsme určité překvapení si nechali. Protože tady jsou jako nějaké věci, co ještě můžu tady udělat při pokecu s mámou, ale myslím si, že si to nechám až na druhý den. A nebo víte co? Okay. Ukážu vám to teď. I told you I'm busy, Steve. I told you I'm busy. Why don't you talk to Hank or go next door and visit Stephanie or go get an early start on your new job. Takže. Pozor, jo. Teď tam něco napíšu. Zkuste si jenom přečíst, co jako ta máma řekne. Fuck. What a thing to say to your mother. Was that an invitation now that your father is out of action? What?
Cože? Vy, když jí řeknete fuck, tak ona vám řekne, to je ale divné, to je ale špatná věc, kterou bys, proč říkáš takové špatné věci svojí matce? Nebo to bylo pozvání, teď když je tvůj táta nemocný? What the fuck? Buď může říct, ne, tak jsem to nemyslel, anebo jo, co? How about it? Takže tady flirtujeme s vlastní mámou. To. Family friendly. Family sex friendly. Já se omlouvám. Takže chcete vojet vlastní mámu? Jo? Ne. já nevím. Okay. Maybe later, dear. Right now I have housework to do. Though you can watch if you want. Don't forget to put the papers out for Jimmy. Tohle to je tak vymrdaný prostě. Incest friendly, přesně tak. Prostě možná později, teď musím péct koláčky, ale jestli chceš, můžeš se dívat. Prostě what the fuck? To je prostě... Tohle toho nemám slov. Myslím si, že tohle je... Nejlepší, nejhorší je, že tohle je dostupný hned na začátku. Jo, potom čím díl jste v této hře, tím míň vás tyhle ty věci začnou překvapovat. Ale úplně na začátku, jakmile napíšete do tohohle toho... prostě to je... Wow. Okay. Incestní máma, to je prostě krásné. Ach jo. Steve si vezme jeho mámu za ženu a budou spolu... Mrdat. Nádhera, moc krásný. Tyhle koláčky jsou horké, zrovna vytažené z trouby. Nádhera. Zde máme dál. Ano. Novorozenec slípuje klidně. Koláčky se vaří. Nebo pečou. Koláčky se vaří. Koláčky se pečou. Čerstvě napečené koláčky jsou v odpaďáku. Nice. Jdeme zpátky. Tady je... skvěle nebo expertně vyšitá, staro, jako archaická cedule. Sedeme na to. Jdeme sem, tady je obývák, takže tady máme Henka, což je náš bratr. What? Co je? Kdo jsi? Leave me alone, Steve, or I'll tell mom on you. I tell mom on you. Jasný. Vím, že mohli mrdají s tímhletím malým, jo. OK. Každopádně. Můžeme ojet vlastního bratra. Já nevím, ten joke je strašně super, jo? Prostě zkusit ojet každýho v této hře. Vy můžete zabít všechny v této hře. Kohokoliv, koho vidíte na obrazovce, můžete zabít, jo? První věc. Ale hlavně... fuck funguje jenom s vaší mámou. Jo? Nemůžete ojet všechny ostatní. Můžeme se zeptat na Steva, teda na sebe, jo, jako WTF, a nebo na mámu. Zeptáme se na mámu. Mom's in the kitchen, and if you bug me, I'll call her. Look, I just... Do you know me? Wish I didn't, cause then you'd be... Do you know me? And I'd have your room, and all the presents at Christmas. But I will soon enough anyway, cause you're a lousy rat. You're my brother? No, duh. Listen, I don't mean to, bug you, but I can't seem to remember anything. Will you please just tell me who you are? Mom, Steve is bugging me. Steve, leave Hank alone right now. Okay. I don't mean to, bug you. Nádhera. Lauzere, takže vidíte, že, Hank je čurák, jo? Náš malý zmrdík bratr. Why am I a rat? What did I do to you? You went and got all mushy on that girl. And now you're lighting out on me. Well, if that's the way you're gonna be, then you can drop dead. Takže náš bratr je na nás naštvaný kvůli tomu, že jsme tady ojeli nějaké děvče. Jo, to je krásné. Lighting out. What the fuck? What do you mean I'm lighting out on you? First comes love, then comes marriage, then comes Steve in a baby carriage. What the hell are you talking about? Cože? Mom, Steve said hell. Young man, don't you dare use that kind of language in this house. How'd you like that? How'd you like that?
Jseš malej spratek, anebo proč jsi na mě naštvaný? já nevím, jestli mu chci teď nadávat, protože on bude jenom řvát jak kokot. Takže proč jsi na mě naštvaný? Because you're lighting out on me to go off with that stupid girl. What? So tough it. I don't care anyway. Jak jako... Já nevím, co znamená lighting out on me to go out with a stupid girl, jakože on nutí, aby šel někam s nějakou holkou. A to já jsem myslel, že on je na ní naštvaný, Hank, kvůli tomu, že on tady někoho šustil na tom gauči, nebo já nevím. Girl. I don't know what girl you're talking about. All summer, it's been Stephanie this and Stephanie that, and now you don't remember? You think I'm dumb or something? No, I just can't remember anything, like I said. Well, you better remember quick. Because the wedding's in 2 weeks. What? Leave me alone so I can watch TV. Leave me alone. I want to watch TV. Okay, TV. That's a weird looking television. Come to think of it, this whole place looks totally retro. What do you mean retro? All TVs look alike. Sure, basically. But this is one old-fashioned clunker. Old-fashioned? It's brand new. Yeah, but look at the tube. Where's the remote control? What's that? Wow. Now that I think about it, I can't remember. And what was that you said about retro rockets? No, retro. It means... oh man, I know what I mean. That everything here is wrong. But I can't picture the difference. Yes, then shut up and quit bugging me. Quit bugging me. You're watching a terrible show. Takže, vidíte, teď se stala zajímavá věc. Steveovi tohoto všechno přijde strašně retro a ta televize mu přijde hodně stará, což je zvláštní, protože jestliže v 50. letech tak takhle by normálně měla vypadat televize, to není nic retro na tom. Takže Steve, jak byl předtím zmatený ohledně toho chování v 50. letech, možná to něco znamená. Možná je malý náznak, řekněme. Budeme tancovat na Hankově hrobě a pustíme si k tomu americkou hymnu. Oh, yes, please. Good. Ne, já jsem se chtěl zeptat ještě na cowboy show. Hej, kůň. Leave me alone, holy shit. This is the good part. Good. Finally. On si užívá hodně takových těch brutalit, takže... já to chápu. To je, myslím, takový gag na to, že v 50. letech polovina věcí, která běžela na americké televize, bylo to jako kovbojové prostě úplně nadšeně zabíjí Indiány. Jo, a jemu se to hodně líbí. Což vedlo potom k takovým těm redneckům, jako... Jo, prostě... I love Jesus Christ. And Jesus Christ loves me. And Jesus Christ loves everybody. But he does not love niggers, or homos, or indianos. Nevím, kam teďkom směřu s tímhletím, jo, ale prostě... víceméně... V té době to bylo takovýhle, no, takže to, jak vidíte, tak náš malý bratr Hank není úplně v nejlepších rukou, si myslím, s tohletou televizí. A v dnešní době si stěžujeme na hry a v dnešní době si stěžujeme na televizi, jak je špatná, ale podívejte se na to se dívá tady ten malý čuráček. Já bych ho rád zabil, jo. Víte co, tak ho zabijeme. Ok, uděláme si tady save. Hank je... Pičulín. Ok. Akorát, že já nevím, jestli máme něco, čím ho můžeme zabít. Projdi sem, prosím. Nebo myslím, že Henka jako jedinýho ze všech zabít nemůžeme, což... Protože, aby ta hra mohla být vydaná, tak myslím, že děti zabíjet nemůžete. A nebo jsou děti většinou tak silný, že vás hned zabijou, jo. Čau, Snaile, snad jsem nic nemysnul. Ani ne. Jsme teprve na začátku téhletý hry. Myslel si jenom pár takových zajímavých událostí v tomhle tom. Takže jo. Na našem domě, jo, tady máme dům, má jedno okno je zamřížovaný. OK. Zajímavé. A jsou tam Philipsovejma šroubama zašroubovaný ty mříže. Což? Philips šroubovák je obyčejný křížový šroubovák. Jo. Nebo Philips šroubek. Na střeši je ten Lima Space Disc. Oh, nice. To je jako nějaký úplně prvotní frisbee, jo. Oh. Tyjo, to je drsný, protože
tohle je hodně jako nějaká stará klimatizace, a když si člověk uvědomí, že už v 50. letech existovala něco jako klimatizace, to je celkem drsný. Každopádně, v tomhle to muselo být tolik olova a takových sraček, že to nemohlo být úplně až tak 100% zdravý. Ale whatever. Co tady máme? Jimmy James? Oh. Hey Steve, I'm Jimmy James. Remember me? I guess not. Hey, how come you haven't been putting the paper out for me in the morning? Oh, takže on po nás chce, abychom mu každé ráno donesli noviny. Yeah? Well, try to remember, will ya? How'd you expect a working Joe to make an honest living? You don't put the paper out, I'm out of a job. So what? You don't get paid for picking up papers anyway. The Sentinel building burnt down. What the heck else am I supposed to do? Listen, start putting that paper out and everything will be Jake, okay? That's all I want. Not that enough. And a pair of sneakers. Walking this route every day has worn holes in mine. Say, you got any spare sneakers? Nemám boty, sorry. Oh, gee whiz. Oh, gee whiz. Look, if you find any, I'd be willing to trade you for them. Something really neato. Think about it. See you later, alligator. See you later, alligator. Takže tohle ten chlapec po nás chce, aby jsme mu donesli noviny, protože pravděpodobně sbírá papír, který potom prodává, aby si vydělal prachy, což je nádherná práce. Ale říkal, že pracoval ještě někde jinde, ale ta budova vyhořela, takže máme nějakou vyhořelou budovu tady. Budeme rotovat chvilu? Můžeme rotovat? Počkejte, můžeme rotovat? Tu. Nemůžeme, okej. Okay. Snažil jsem se to. A jo, tak jako hodně trapně rotovat můžeme. Oh, shit. No, kromě toho teda, že chce papíry po nás, tak ještě říkal, že pokud bychom měli nějaký sneakry, jo, prostě boty, tak že by s náma potradil za nějakou zajímavou věc, což zní dobře. Nicméně, je na čase prozkoumat trošku to město, prozkoumat Harvest. Tohle to je váš dům, tady máme General Store, tady máme poštovní office, jo, poštu, a tady máme barbershop, takže začneme třeba tady. General Store. Ok. Air conditioned, wow. No, tady nějaký typ zametá. Hodiny jsou zmrzlé na 4 hodiny a 5 minut. Jam. Creamed asparagus. 2 za 50 centů. Hádám, že to jsou jako víceméně ceny 50. let, jo? Dneska už to asi tak levný není. Harvest Bake Sale bude v pátek ve školní tělocvičně. Nice. Tady je ten air conditioner, klimatizace. Ok, můžeme jít dovnitř. Mrkneme se tam. 50 centů, přesně tak. 50 cent, nebo 49, abych byl. Přesně, tady máte. No, nádhera, obchod. Barel. Prázdný bater. Barel smrdí po zhnilém mase. Nádhera. Very good. Prázdný barel smrdí, nebo je cítit, jako okurky. Tohle ten taky. Water cooler. Nádhera. Kopírka. No, kopie zdarma. Wow. V 50. letech? Kopírka? Drsný. Dobrý. Good job. Steve Job. TV. Krása. Stará televize. Má na sobě zase toho kovboje. Řekl bych, že... řekl bych, že tahleta týpek je ten stejný týpek, na kterýho se díval Hank. Jo. Na poličce spousta zajímavých věcí na prodej. A tady mám ženu. This is Phelps General Store. So who would that make me? Maybe you need to go back to Gein Memorial and have Miss Whaley teach you about logic. I'm fuzzy on a lot of things these days. My memory's gone. Shaw, you always were a kidder, Steve. You always were a kidder, Steve. I need some help. Well, they say a sharp blow to the head is a good thing for amnesia. In which case, I'd recommend Miss Whaley again. Then again, they say a good scare can jog the memory. In which case, I'd advise you to visit the sergeant at arms over at the lodge. That man gives me the willies. Speaking of willies, how's your father? Don't know. Okay. Haven't seen him. Care to buy anything today? Takže je taková hodně rázná žena, řekl bych, jo, rázná jižanka. říkala nám, že
na amnézii je nejlepší rána do hlavy a na to bychom potom museli jít za Miss Whaley, což je učitelka v místní základní škole, takže nějaká narážka na to, že někoho mlátí pravděpodobně, a nebo může při paměti pomoci děs, nějaký úlek. V tom případě bychom měli navštívit seržanta, co je v loži, což uvidíme, třeba bude děsivý. A taky jen tak naznačila, že náš táta je zmrdík, jako Lempl, nebo jak to mám říct, Willy. Chceme si něco koupit? Yes, please. Just point to whatever you want. My se můžeme podívat, co si chceme koupit. Oh, adult magazín. Fuh. Wrench, nádhera. Páska. Coffee cans. Můžeme si toho koupit víc. Tady je nedokouřená cigareta. Exit, já nevím, kolik mám teď peněz. OK. Kolik mám peněz? Mám jenom jeden ten čtvrťák, což... Oh, no, I don't have the money. Ale to mě trošku překvapuje. Je to 4,37 teď, jo. To je dobrý. To snašel jakoby cenu a... toho, tý zeleniny, anebo to se jakoby překonvertoval přes nějaký ten. Já se chci jenom podívat domů, protože já mám pocit, že někde doma, někde v tom svém pokoji budou prachy. Medicína, binoculars. No tady to není. Matrace je pokrytá podivnými fleky. Tohle mě trošku udivuje, ale asi ty prachy seženeme někde jinde v tom případě. Whatever, jdeme dál. Jsem překonvertoval, jo, jasný. To je jakože inflace, konverze inflace. Pamatuju to sem. Je celkem zajímavý najít si třeba, kolik stála nějaká hra v těch 80. letech například. Kolik by stála dneska. Člověk si uvědomí, že vlastně ceny her šly celkem dolů. I když teďkom si nadáváme na to, když je hra dražší jak liter, tak bylo to mnohem horší. Byli jsme teda v General Store, jdeme na poštu. Pošta. 41% sleva na balící a ty. Takový ty malý balící zmrdy, takový ten malý měkký hovat. A nevím, ono je to hodně často zakázaný. Když posíláte balík a chcete ho vycpat, tak někdo tam dává praskací folii a Peking Peanuts, to je taková alternativa, která hodně stojí za hovno. Každopádně. Slepá žena se snaží číst dopis. What the fuck? To je jako nějaký deep, to je jako... To má být jako nějaká... Nějaký vtípek, anebo jako nějaká poezie, nebo... Jinotaj, možná. Okay. Yes? I need some help, Mr... Postmaster Boyle. What can I do for you today? Oh. Pošťák, podívejte se na ten jeho pošťácký výraz. To je ale rošťák, pošťák. Ho, ho, ho. To byl příšerný vtip. Mám ještě nějaký kafe? Jo, ještě trošku, jo. Chtěli bych přihlášku do lože. Nebo jenom jsem se díval. Jo, proč ne? Přihláška do lože zní dobře. Sorry, youngster, we're out of applications right now. Oh. Come on, you must have one around here somewhere. Well, I do have the master, but you can't write on that. And I only make copies once a month, on the button, regular as clockwork. Okay. Takže on má přihlášky a dělá kopie přihlášek jenom... jednou měsíčně, má jenom master copy, což je jakoby to, z čeho to kopíruje. A na to nemůžeme psát, takže nám nechce dát žádnou přihlášku. Můžeme říct buď, můžu dostat přihlášku v loži, přímo v té loži, anebo, ale no tak, přece tě nezabije udělat jednu hloupou kopii. Tak třeba tohleto. It's not the effort, son. It's the principle. Oh. We must adhere to our standards. They're all that stand between civilization and chaos.
I'm sorry, you'll just have to come back in a month, same as anyone else. And even then, I can't guarantee you'll get an application. The line is always long, and there are never enough to go around. It's very important that I get in quickly. That's what they all say. Postmaster Boyle, I'll just die if I don't get into the lodge. Can't make an exception, young man. It just wouldn't be right. Okay. Takže nám prostě nechce teďkom dát, že next kopii. Time you post, don't forget the zip code. No jo, nezapomeň na poštovní směrovací. Okay. Takže nechce nám udělat kopii, což je smutné. 3 hodiny, 3 časy. No teda, konečně aspoň hodiny, které fungujou. Co je tady na zemi? To jsou nějaký malý kusy hoven. WTF. Nemá uložené PDF-ko? No tak v 50. letech. Good joke. Pošťák 5, přesně tak. Takže jo, tohle to byla pošta. Nádhera. Co to je? Přijetý papírový hrníček. Umazaný od hrtěnky. Nádhera. Tak jo, to by bylo asi k poště. Na poště nedostaneme žádnou přihlášku, nic takového. Půjdeme do barbershopu, ne? K doholičství. Pastorelli barbershop, to je prostě pizza, pasta. Oho. Tady je hodně věcí, na které si můžete podívat, jako například tady ta ovce s červenýma očima. Občas zakašle, ale jinak vůbec není poznat, jestli žije. Okay. A například tady tenhle ten alien. Ailmau. Mimozemšťan, který cestoval stovky světelných let, jenom aby zůstal pověšený na zdi v Pastorelliho holičství. Krása. Můžeme si popovídat? Pastorelli neodpovídá. Nerozumí anglicky. On je Ital. Italiano. Ok, tady máme nějaké 2 čuráčky, tak si s nimi popovídáme. Howdy, Steve. Oh. Yeah. Howdy back, Mr. Pete Swell, Steve. Oh. Don't you pull my old leg now. Obličej. Change your mind about that aluminum siding? What are you talking about? I really think you should talk your father into buying some. He can afford it. And I can't stress enough the value of some really fine aluminum siding. Oh. Keeps it warm in the summer, cool in the winter, and it keeps out the sheep. Pastorelli ought to look into some, but I can't get him to understand a word I say. No, takže tenhle týpek se nám snaží prodat, co to je, hliníková izolace, nebo něco takovýho, okej. Zabije. Ty to chceš, vezmi si něco, mrdni s tím o hlavu. Okej. Momentálně fakt nemám úplně nic, s čím bych je zabil. Ale potom, až budeme mít nějakou zbraň, tak můžeme něco vyzkoušet. Pastorelli, ovce. Zeptáme se na tu ovci, to by mě celkem zajímalo. Can't understand why Pastorelli keeps that nasty thing in here. Must remind him of the pastures in Italy. Kinda like why I keep wrenches under my pillow. So as I can dream about plumbing. No, tohle je Mario úplnej. Prostě... Myslíš si, že si tady nechává Pastorelli tu ovci jenom kvůli tomu, aby ho to pořád aby mu to připomínalo Itálii. Podobným způsobem, jako on si nechává klíče na matice, klíče na matice pod svým polštářem, aby se mu potom zdálo, jak odpravuje trubky. Au. Skvělá práce, ano. Well, I seen the end coming for the aluminum siding game. So I took a mail course and learned how to be a plumber. Now, there's a business that never lets up. You'd be surprised what people flush down the toilet. Baví ho proskoumávat věci, co lidi splachují. Nice to see you again, Steve. Ano, nádhera. Popovídáme si s tím druhým. Hello there, youngster. They say the aliens I was the aliens. They came back last night. Cut another crop circle in my south field. How come I never see none of them saucers clam? Clam. Them aliens is wildly, Pete. Damn aliens. You don't cross the intergalactic void without learning a trick or two. You know what Pastorelli did?
Yesterday, he gets an alarm system to protect his pole. Only he don't know how to rig it, so now it's all awry. Nádhera, takže... víceméně tohle ten týpek nám povídá o tom, že them aliens udělali kruh v jeho poli. A taky o tom, že Pastorelli si koupil bezpečnostní systém a nějak to posral. Můžeme se zeptat na bezpečnostní systém, aby mu nikdo neukradl tohleto. No tu, to poul, taková přetyč, jo? Myslím, že víte, co myslím, ono to není až tak častý tady. Nebo neviděl jsem to ještě nikdy jakoby naživo tohleto úplně. Ale je to prostě taková hloupost, ve který se točí prostě taková spirála. Můžete se někde vygooglit, whatever. Takže můžeme se ho zeptat buď na alarm systém, na tu tyčku, a na Pastorelliho. Zeptáme se na Pastorelliho. Pastorelli's a funny sort. Foreigner, don't you know. He cuts hair pretty good, but he don't know spit about nothing else. You just ask him to hook up an alarm system if you need convincing. Ok, takže on je vážně nasraný z toho, jak udělal ten alarm systém. Pastorelli shelled out for an alarm system all right, but he's too cheap to hire an electrician to hook her up. Dang idiot cross-wired it through the fire sprinkler. So now when the alarm goes off, it sets the sprinkler spraying. Carnation! Aliens looking for intelligent life ought to stay away from this shop, sure enough. Ok. Takže on to zapojil tak, že z toho lítají jiskry. Což asi není úplně dobrý, když mluvíme o elektřině, každopádně můžeme se ho zeptat na damn aliens. Well, son, the ways of the alien is a specialized area of woodcraft unknown to all but the wiliest sportsman. What you gotta remember is, your average alien is smarter than your average human. So you gotta be extra careful building your blind if you want to bag one. You hunt aliens. Son, after nailing an alien, you can never go back to quail. What? You think you can get one of those at a spot? Oh, nice. Very good. Line your blind with lead to fool their sensing machines. Lay real quiet and wait. Preferably in the woods around the nuclear base. Oh, they love messing around out there. Why not wait outside your field, Clem? Wait for them to come a-carving. All they do, they're crop doodles with zap guns, you darn fool. Don't you know nothing? Don't you know nothing? No place to put the blind out in the field. Now you listen to Clem Parsons if you want to tag an unearthly being. They cross the void, wondering what lies beyond, all the time not knowing that what awaits them is buckshot. Krása. Takže tohle je týpek, který střílí dem aliens. Anytime, Steve. Vypadá to, že je do toho hodně zapálený, což je určitě super. Každopádně zase, tohle je Pastorelliho šopík, jo. Takže úžasný, tady je hlava krávy. Určitě nějaký úžasný sportovec ulovil tuhletu krávu. Takže tady máme týpka, který má rád záchody a střelce. Střelce do Ale Maus. Každopádně. Tohleto je dům Potsdamových a podívám se, kdo tady všechno je. Mr. Potsdam. There he is, my future son-in-law. And how's he doing today? What brings him to the Potsdam household, huh? Huh? Oh. Ok, můžeme říct buď přišel jsem, abych se podíval na Stephanie, anebo ztratil jsem paměť. Ztratil jsem paměť, není úplně dobrá věc, kterou bych začínal konverzaci. A navíc jsme se přišli podívat na Stephanie, aby jsme zjistili, jestli... co to je zač, ok? Ta dívka, kterou si budeme brát. Oh, you'll have to ask the missus about that. Stephanie's grounded to the wedding. Oh. Can't have her changing her mind at the last minute. Not with all that meat at stake. All the meat at stake. Takže tenhle ten týpek se hodně bojí o maso. A z toho důvodu nás nechce pustit ke Stephanie, protože Stephanie je zavřená doma, protože je, aby si nerozmyslela tu svatbu. Což je zvláštní, jestli má takový tendence. Protože víceméně my máme takový tendence taky. Steve si vrzne s mámou. Oh, oh no. Já věřím, že když by
Já nevím, jako když by ten příběh téhletý hry sahal víc dozadu, tak už jsme se třeba dozvěděli nějaké věci, co nechceme, což nevím. Meat. Meat is the foundation of any decent society. Everyone needs at least 3 servings of red meat a day. Ano, každý musí jíst maso 3x denně. Is a commie. A pokud dělá něco jiného, je to komunista. I'll be part of the family too. And your father will give me all the meat I want. Kind of makes up for not getting enough. Náš otec mu dává maso, údajně. Tvrdí, že každý normální člověk by si měl dávat maso aspoň 3x denně, protože pokud ne, je to komunista, což zní úžasně. Zeptáme se ho na father, což je náš otec, proč by mu měl dávat maso. I haven't seen my father. He's locked in a room. He's locked in a room. He's not going to die, is he? Nezemře. Like I said, I don't know. That woman, mom, tends to him herself. Well, next time you see him, be sure to tell him that I said hello. And tell him that I'm praying for his speedy recovery. And also, would you remind him about the meat? Especially about the meat. Yeah, fine. If I see him. Oh, you should be more concerned. If he dies, then who's going to take over the slaughterhouse? Ah. Who's going to tend to the meat? The meat! I guess as his son, you'd take over. Right? The meat! Mně se strašně líbí, jak to vyslovuje. The meat! But what about the meat? Ok. Takže dozvěděli jsme se, že náš otec pracuje v tom, jak se tomu říká, kde zabíjí zvířata. Víte, co myslím? Kam chodí ho zvířata na porážku. Víte, to slovo. Vypadlo mi to slovo. Slaughterhouse je to anglicky. The meat. Jo. Takže náš otec pracuje v slaughterhouse, zabíjí zvířata a proto mu pravděpodobně posílá maso, jo, proto on, náš otec víceméně pracuje s masem a proto on chce mít bližší vztah s naším otcem, protože on má rád maso, očividně. Každopádně. Musí milovat ten šum v pozadí. Ano, to tomu tam šumí televize asi, nebo něco, já nevím. To je ve hře, nebo si to ty? Ne, věřte mi. Moje kvalita mikrofonu si myslím, že šla v poslední době nahoru. Navíc mám ještě pop filtr. Já vím, že pop filtr nezajistí to, že to nebude šumět, ale můj mikrofon šumí úplně minimálně. Jo, ta hra šumí hodně. Tady tohle je jakoby background. I can't imagine a better job than working in a slaughterhouse. No to ti věřím, ty jsi z toho úplně vycákanej, viď? Nechci pracovat ve špinavém slaughterhouse, anebo myslím si, že by pracovat tam může být celkem cool. Já sám bych tam nechtěl pracovat, ale jenom kvůli tomu, abychom mu udělali radost, tak řekneme, myslím, že by bylo cool tam pracovat. Sure, it'd be just dandy. And you can't argue with success. Everyone in Harvest gets their meat from your dad. What a grand business to go into. Ano. Oh, sure. Cutting animals open may not be much fun. No, možná to není zábava. Reaching into their bodies and yanking out the bloody guts, intestines dangling and slapping against you. Moc dobře. The smell of death and shit in your nostrils all the time. Well, those are all definite cons. But which are done? Guts have been washed what the into fuck? The guts. What are you left with? Oh. Meat. Meat. Rows and rows. Scrumptious. Red meat. Každopádně, tam byl takový sound glitch a já nevím, jestli je tam schválně, ale vždycky se ho leknu, to je prostě... Wow. No, každopádně... Peta will love this. Přesně tak. Peta on my dick. Okay. Takže no, ten týpek vážně úplně vycákaný z toho masa. No, takže říkal, že... Rozhodně není dobrá věc, když pracuje člověk se zabíjením zvířat, no. Já nevím, to není úplně řeznictví, ale řekněme řeznictví, protože kvůli tomu, že tam pořád smrdí vnitřnosti a krev a sračky. Na to, že se mu nelíbí, ale že je dobré to, že potom tam je maso, což jak vidíte, tak ono hodně má rád maso. Okay. Nicméně. Bye.
jak si mne ty ruky, přesně tak úplně. I can't wait for the meat, the delicious meat, scrumptious meat. Ok. Tady máte, nejlepší je ten obrázek hovna. To jsem neudělal schválně. Obrázek masa. Hlava rodiny mačká své maso. To je tak nádherně dvousmyslný, až se z toho míním posrat. Každopádně, ano, tady mistr Potsdam drží své maso. Takže jo, takže tohle je táta Stephanie. Stephanie pravděpodobně je tam nahoře ve svém pokoji, protože má zaracha. Jdeme se podívat do kuchyně, tam je její máma. Hello, Steve. Have you flossed today? Použil si dnes zubnění? Taková zajímavá věc, kterou prostě mi někdo takhle řekl. Mně tady na téhle ledničce napsáno frigid? Jako vážně? O, to je super. Ono to dává smysl, protože frigel? Já nevím přesně. Vím, že v latině je nějak něco takhle, tenhle ten slovní základ, že znamená chladný, takže ono to dává smysl. Jo, to znamená, že když někdo frigidní, tak je ve skutečnosti chladný, jo, to mě celkem překvapilo. Nicméně, vypadáš jako moje máma, až na ty vlasy, anebo chtěl bych vidět, jak se jmenuje, Stephanie. Okej, můžeme jí říct, chtěl bych jí vidět. Well, Stephanie is grounded, Steve. Why? I'm sure I don't know. Mr. Poston has sent her to a room, and in her room she'll stay until Mr. Poston says otherwise. Probably okay. Until the wedding. Takže už dodně zůstane ve svém pokoji až do svatby. To je smutné, já se chci s ní aspoň pobavit. Mr. Poston feels there's too much at stake to allow Stephanie to run around loose. She doesn't want to get married either, huh? Are you saying you don't want shit. To marry shit. My daughter? I don't know your daughter, Mrs. Potsdam. Why is she grounded? Afraid she'll run away before the wedding? Oh. No! She's as delighted as we are about the wedding. Every bit as delighted as we are. Oh. But she might get hit by a car or a piano or who knows what. Mohl by srazit auto, nebo na ní spadnout piano. He's a happy family, and he doesn't want to risk anything happening at the last minute. Nice. Můžu vidět Stephanie. I don't see any reason why not. Nádher. Takže zeptám se ještě na mistra Potsdama, jak je její názor na jeho maso. You mustn't be too hard on Mr. Poston, Steve. He's a disappointed man. No matter how many lodge admission forms he fills out, he's a disappointed man. Turning him down. He has a new application in though. So keep your fingers crossed. If he joins the lodge, you and Stephanie can have your wedding in the Chapel of Love. Kaple lásky. Ano, budeme mít svatbu v kapli lásky. Bye bye. My regards to your parents. Okay. A podíváme se teda asi tady nahoru za Stephanie. A tohle je koupelna, okay. Ano, tahle ta plastová kachnička vypadá velice ojebaně. She's pretty. Co znamená purdy? Tady je fotka nějaký ženský a k tomu je popisek she's purdy. Počkejte chvilku. Google, help me. Translate purdy. Ok, na Urban Dictionary to je. Urban Dictionary. Pěkná. Nebo cute, ok. To je na americkém jihu Jižani říkají o věcech, které jsou pěkné, že jsou purdy. Jako, jasný. To je jižanský přízvuk slovo pretty. Jo, máš pretty. A když máte ten jižanský Facebook, takže jde party. To je tak hloupý. A já jsem pochopil až teď. Celou dobu, co tuhletu hru znám, celou dobu, co tuhletu hru hraju, vždycky jsem si říkal, co to kurva má znamenat. A teď mi to došlo. She's party. Nádherná, to je good joke. Good joke. Okay. Co je tady? Okno. No. Tohleto okno nám ukazuje úžasný výhled na...
hliníkové obkládání. Tak jo, co je tohleto? No, máme tady skříňku, co v ní máme? Aspirin. Máš bolest hlavy? Aspirin to vyléčí. Oh, extra silný lubrikant. Je dobrý pro dostat na to, abyste se dostali dovnitř a ven z nějakých malých děr. Ok, to je šikovné. Budeme se potřebovat dostat dovnitř a ven z nějakých malých děr, očividně, protože si to můžeme vzít. Hodinová medicína na kašel. Ok, tak to si taky můžeme vzít. Jíst. Oh. Dobře, nějaká sračka. Co je tohleto? Vitamíny. Chceme vitamíny. Tampon. Tampony. Měl bych se zeptat Stephanie. What? Já půjdu za Stephanie a zeptám se jí. Hej, neznám tě. Co to je tampon? Na co tady je tampon? Proč tady má... proč se chce ptát Stephanie na tampony? Jako... What? To je přece jako celkem normální. Já nevím, jako... Hej. Něco mě strašně vyděsilo. Našel jsem tampony. What the fuck? Okay. Nějaká pasta. Zubní nit. 300 jardů zubní nitě. A flastry. Okay. To je všechno, co potřebujeme tady. A vykradli jsme jim kompletně tohle, co tady. Co je tohle, co? Obrázek na stěně se visí poněkud na stranu. Oh shit! Too sexy for Twitch, too sexy for YouTube. Takže tohle bude asi Stephanie, bych řekl. A z nějakého důvodu je z koupelny díra ve stěně. Ne, já nechci se dívat znova, to jsem nechtěl, já jsem chtěl vrátit ten obraz zpátky. Get the fuck out! No, I do... Please. Už jsem to viděl, nepotřebuji to vidět třikrát. Z nějakého důvodu mají v koupelně díru ve zdi do jejího pokoje, která je schovaná za obrazem. Někdo ji asi tady sleduje. Kdo to asi je? Okay. Ručníky jsou tvrdé jako desky. Nádhera. Dobře, to je asi všechno, co tady potřebujeme. Pravděpodobně půjdeme za Stephanie do jejího pokoje, který je tady. Stephanie. Who are you? What are you doing in my room? Haven't you heard? We're getting married. So, you're the one. Steve, isn't it? You mean you don't know me? I mean, I don't know anyone. I don't remember anything. How many times do I have to say it? Just one, Stephanie, because I can't remember a damn thing either. Oh God, I thought it was just me. You're not alone. Can you tell me what's going on here? Those people downstairs have locked me in my room. They say I'm grounded until the wedding. Okay. Takže vypadá to, že Stephanie je na tom úplně stejně jako my. Máme se vzít? A ani ona neví, kdo jsou ostatní lidi, proč je tady, kde je a co se to kurva děje. Což je dobře, protože aspoň máme někoho, s kým si můžeme popovídat o našich pocitech a někoho, kdo nám hned neřekne You've always been a kidder, Steve. Takže, okay. Those people. They claim to be my parents. I can't dispute it because I can't remember for sure one way or the other, but it doesn't feel right. Okay. By the way, tady v pozadí je strašně taková shit hudba. Okay. Vím, co myslíš. Nepatřím sem. Anebo nikdo mi nevěří, že jsem ztratil paměť. To je takový jako nepatřím sem. Chtěl bych tady udělat crawling in my skin joke, ale vzhledem k tomu, co se stalo v posledních dnech, tak úplně nevím, jestli by to bylo na místě. Takže vím, co myslíš, nepatřím sem, nebo nikdo mi nevěří, že jsem ztratil paměť. To si myslím, že je taky fajn, oboje je takový... Vím co, myslím, že tohle je víc takové soucitné. Do you have any idea where you do belong? No, but I'm fairly sure I don't belong in Harvest.
Oh. Yeah. I can't remember anything. Oh. But I feel in my heart that the woman downstairs is not my mother. Krása. She's like this thing, like a parody. A bad joke with mother as the punchline. Does that make any sense? Jo. Takže ona je na tom úplně stejně jako my. To znamená, že Steve ani Stephanie vůbec netuší, jak se tam vzali a mají pocit, že tam nepatří. A celkem pěkně vystihuje to, co tu osobu, které říká matka. Prostě, že to je nějaká osoba jako parodie matky, jako něco, co není úplně skutečný. Což jako celkem sedí, si myslím. Ano. Věřím ti. Ne, ano, věř mi. Chápu to. Rozumím. I'm glad I'm not the only one who sees it that way. I thought I was going crazy. Join the club. But we can't both be crazy, Stephanie. Either way, something really weird is going on here. I've got to escape. And so do you. Because in a way, whether you know it or not, I think we're both grounded. Ano. Takže chce utéct. Naznačila, že my jsme oba v prdeli. Že je divné, nemůžou přece se dva lidi jenom tak random zbláznit. Tak to prostě nefunguje. Tuturutu. Ta hudba v pozadí úplně wow. Každopádně, buď se jí můžeme zeptat na to, jestli je grounded, nebo escape, spíš ten escape, jak utéct. Escape? Harvest is a prison, Steve. Don't forget that. Nezapomeň na to. Buď můžeme říct, ale to přeháníš, tihle lidé jsou jen excentričtí. Nebo, ano, myslím, že máš pravdu. Ačkoliv se mi tohleto strašně líbí, jo, prostě, ale ne, jsou jen excentričtí, Tak si myslím, že tohle je celkem taková lepší možnost. Ano, máš pravdu. I'm right. Samozřejmě, že mám pravdu. Lože. Zeptáme se na její názor na loži. Everything in Harvest seems to revolve around this damned lodge. This Order of the Harvest Moon. They're responsible for this insane bake sale that's coming and for the Harvest Blood Drive too. When people talk about the lodge, it's always in this hushed, reverent tone. Hmm. Mom keeps telling me that women can't join. Oh, but she loži. Keeps pressuring me to get you to join. Okay. She's not the only one who wants me to sign on with the lodge. That's probably the worst thing you could do. You think the lodge is some kind of trap? I think all of Harvest is a trap. That's true. Maybe joining the lodge is the way out. Look, why not explore the town a little? I can't get out of here, but if I could, that's what I'd do. Maybe you can figure out what's happening here without going anywhere near the lodge. You're really afraid of the lodge, aren't you? I look at that building, all lit up at night, and I get scared. I mean, look at the damn thing. Seem like a harmless bunch of masons to you? Okay. Takže nechce, aby jsme šli dolo, že? Nechce, aby jsme se tam přihlásili. Má z ní strach. A doporučuje nám, aby jsme se šli podívat kolem a zjistili něco nového. Come back and visit me soon. Okay? A pak se za ní musíme stavit, protože potřebuje to. Má jakože... She has nice taste, okay, ale pravděpodobně tohoto není nábytek, který vybírala ona vzhledem k tomu, že je úplně ve stejné situaci jako my, takže whatever. Můžeme jít sem? Ne. Knihy. Knihy. Tyhle knihy jsou očividně fejky, jako umělé. Jak můžou být knihy umělý? Jak to funguje? What the fuck? To je zvláštní. Potřebuje to. Ano, přesně tak. Takže jdeme pryč. Pokecali jsme si se Stephanie, to bylo zajímavé. Mr. Potsdam and his meat. Podívám se dál. Co tam je dál?